Čau, jsem se Švrýka a dneska je Švrýko konečně se z dalšího pokračování na Insane Crafts Maki. Čusík. Dneska lidi, tady máme konečně další díl, vím, trvalo nám to z toho důvodu, že my jsme měli s Makinou přetočený dva díly, ale problém byl v tom, že ten druhý díl se natočil tím stylem, že jste měli celou dobu hru, co jsme v podstatě natočili, tak bylo jenom to, že se tam jen točilo kolečko Minecraftu a nic jako tam vidět nebylo. Já nevím, proč se to takhle natočilo, dost mě to vytáčelo, takže no, prostě druhý díl jste neviděli. A Maki, měli bychom si asi spíš jít lehnout. Ano, prosím. Máme vůbec nějaký postele? Já si tím, že nejsem moc jistý. Jo, máme? Tady okay. Máš červenou, já mám oranžovou. Dobře, jdem se rovnou lehnout, protože bych tam viděl nějaký skeletony. A co teda lidi se stalo v druhém díle? No, jak to říct? Docela to nechcete věcí. vidět. Jo, no, docela dost věcí se stalo a to z toho důvodu, že my jsme to fakt jako zapli hned, jak to bylo možný, ale my jsme se připojili vlastně na server a objevil se tam v té vesnici, kde jsme vlastně skončili, tak se tam objevil obří nějaký ohnivý drak, který byl jak kdyby jako boss, tam bylo snad vyznačený, nechápali jsme vůbec totálně. A museli jsme opustit tu vesnici, protože ta vesnice ta byla úplně totálně v plamenech. Villageři tam lítali úplně totálně všude, takže no, nešlo to prostě zastavit. A neviděli Maki, jste tam našla? Mojí reakci plameňáků. To je pravda, tak no. Vzpomněla. No, to se dá už jako ho dělat. No ale nicméně, my jsme se s Makinou rozhodli nakonec, že se teda někde ubytujem. My jsme totiž ještě našli nějaký baráky, se nám zase spavnuli přímo před ksichtem. A u těch baráků jsme tam našli dokonce i třeba jako, no, třeba takovýhle kolo, jo? Takže máme kolo, super, můžu na něm jezdit a dokonce i cinkám s tím, když si normálně nasednu. Ale moc rychlý to není, Maki, hele. Má, hele, jdu za tebou, protože jsem rychlej. Máme tady creepera, tak bacha. Já jsem rychlej. Nechceš si sednout taky? Ne, jo, chceš. Máš no, jinak u sebe nějaký stromy? Nevím o tom, že bych měl u sebe nějaký stromy, mám u sebe maximálně semínka. Jak to cinkne vždycky, když dám Včko, čuš na tohle? Slyšíš to? Ne, ale jinak, to je divný. Tamhle nahoře se nám spawnul nějaká ledová pevnost. Jo, no. No a předtím se tady konce spavnula nějaká písečná pevnost, takže jako velmi zajímavé věci se nám tady začínají jako spavnovat. Já jenom doufám, že se nám tady teda samozřejmě nespavne nějaký potom zase další ohnivý boss, ale my jsme s Makinou řekli, že se nakonec ubytujeme prostě takhle v zemi právě z toho důvodu, že kdyby se tady náhodou něco takhle spavnulo, tak ať nás to nějak nezavalí, anebo kdyby náhodou ať nám to třeba právě nezničí to prostranství, kde vlastně my jsme. Takže snad se nám to podaří. A nebude mít jako žádný neštěstí, no. Tak či tak, Maki, nechceš nějaký nohavice, nebo máš brnění? Jo, já mám, jenom chestplay nemám. Jo, já vím, že mám u sebe ještě zlatý nohavice, tak jim, že jako jestli bys to hádou třeba nechtěla. Ne, no, dokonce, rozhodně ne. A dokonce, co ještě jsme tady teda získali minule, tak byly nějaký součástky na helikoptéru, jo. Našli jsme to právě taky u toho baráku, já tady mám právě helikopter frame, co je? Dobře, Makina nějak z těch plameňáků fakt jako totálně udělána. Ty jsou tak roztomilý, a pak ještě jiná barva, a pak jsou úplně pitní, ty jsou tak roztomilý. Dobře, no. A zároveň já jsem tady předtím našel i krabíka, jo? Jestli tady teďko bude krabík, vypadá to, že teďko ten krabík tady není, ale normálně na plážích se nachází malí krabíci, prostě jsou strašně roztomilý, tak snad, když tak to uvidíte někdy v příštím nějakým dalším díle. Já tady musím se zbavit creepera, protože už pomalu a jistě si to štrádoval za tebou. Fakt, tak děkuji. Jinak mohl by se zkrátit. Maki, nekoukej se do vody, prosím, jo? Museli jsme se ubytovat přímo tady? Já jsem... Skoč tam. Co tam je? Tam nějakej... Ten... Jo, ork, to obří, nebo toho ork. Jsem si ani nevšimnul, ale všimáš si těch žralků, kolik tady jo, je? Jo, já jsem teďka chtěla říct, jestli si nechceš jít zaplavat a ukázat tady krásný naše mazlíčky. Ne. Máme tady velký, malý... Tohle mi spíš připomíná, jak kdybychom byli s Makinou nějaký mafiáni a chtěli se ještě třeba zbavit někoho, koho nebudeme chtít, víš co. No, to ještě je pravda. Sakra. Vendo, teďko... dáme si dneska půlnoční koupačku? Ne, nedáme. A budeš první? Ne,
Dobrý, no. Lidi, my si tady teda pomalu dneska nějak trošku ubytujeme a zároveň půjdeme i do dolů, jo, protože kousek od nás je tady nějaká cestička, kde bychom se teda mohli dostat trošičku nějak níž, tak doufám, že tam teda něco najdem, že bychom mohli tam třeba něco nakopat a takhle, třeba tady budou i nějaký speciální orečka, ale to se samozřejmě ještě jako uvidí. No a pokud se vám dnešní videjko bude líbit, budeme za to samozřejmě moc rádi, když hodíte like a bylo vidět, že ten první díl se vám fakt jako hodně líbil, tak jo, napište do komentářů, jak byste chtěli další pokračování. No nic, my se budeme nějak vrhnout, Maky, chceš ještě dneska něco teďko stavět, nebo máme takhle základnu malinkatou? Dajte asi základnu malinkatou, já potřebuji hlavně uhlí kvůli čestkám, teda čestkám, no, jasně. Jo, kvůli čestkám tomu. Dobrý, no. Ale možná by bylo fajn asi začít vytvářet tady i nějaký prostor pak na farmičku. Jo, jasně. Takže by to bylo celkem fajn. To rozumím. Hele, já tam jenom naházím všechno možný, protože já tady mám hromadu věcí, které jsou jako celkem jako docela zajímavý, že bych se k ním třeba chtěl... Já bych se k ním třeba chtěl v budoucnu nějak jako vrátit k nějakým těm věcím, jako třeba ta helikoptera nebo nějaký takovýhle věci. Dokonce tady je nějaký place speaker wall. Počkej, co to je? To je... Maky, my máme reprobednu. WTF? Proč máme reprobednu? To je spíš jako designovka jenom, nebo já nevím co? Co? Nevím. Počkej, má na zeď. Reprobedna na zeď. Co? Nechápu totálně. Dobře, já mám ještě další dvě čestky, tak já zajít teda... Ale vypadá hodou cool. Víš? Jako, ale vůbec bych třeba nečekal, cool, že jako něco takovýhleho tady jako budu mít doma v inventáři. Asi jsem to nejspíš ukradl nějakým tom baráku, když jsme tehdy tam byli, no. Je to možný, jako musí se nechat, že vy jste fakt propásli tak krásný baráky, tam se prostě spouhla taková krásná čtvrť, že bych se tam ani zabydlela, fakt úžasný. No, my jsme tam i chtěli být, jenže problém byl, že hned vedle toho se pak najednou zničili spavnul nějaký zase úplně dungeon obří a my jsme říkali, no tak na to kašlem, tam jako fakt bydlet nebudem. No, to je pravda, takže, no. Asi tak. No nic, já teda dám do inventáře ještě tady lazulit a Maky, jdem ta... Co jsi tady jas udělala? Je to je farma! Ježíš, pojď prosím tě za mnou, jdeme radši do toho dolů, jo? Tak, venokam, že mě to máš vést. Prosím tě, tady máme kousek od nás, samozřejmě vesnici s villagerama, jo? To bychom mohli jako ještě taky prozkoumat, protože ta se tady taky spawnula úplně z ničeho nic, takže... Dobře. Bychom ale... jí mohli vylutit trošku. Já si jenom říkám, že jsme tady fakt jako nebyli, tyjo, protože jsou sem tam otevřený dveře a villageři tady žádný nejsou. Tamhle týpek jeden. Jo, jsou dole. Budeme mít krávy, malou a velkou. Dobrý, a tak no. To je dobrý, ne? Plamina. No, a mě by spíš zajímalo, jak tu malou udělali v podstatě, když tak řeknu blbě. Jo, to je pravda, tam není vlastně druhá kráva, co? No, to je na tom nejdivnější. Jinak i tady jsou řezvon. Golema mají, jo. A čestka. No, víš, co máš v čestce? Jenom podělané stromy. No má se plingy prostě. Jo, je to taky. Je. Yeah. Structure... Hrad se nám dáma spavnul, čuč. Ok, na ten nepůjdem, protože nemáme vůbec vybavení. Takže ven dokam, že máme jít na... No, prosím tě, tady máme tohleto. Takže, ano. Ano, to si můžeme celý sebrat, tady úplně hezkým to tady vykrát. My už jsme to minuli, jo? No, tady, jo, počkej, joha. Co je? Tady ještě mám toho, ježišmarja, kováře. Je takhle, boty, tak to ještě... kdyby si chtěl, tak tady má. Vylutuj, mám boty. Tak dobrý, já taky. Takže, kde jsme to minuli? My jsme to minuli, prosím tě, ty jsi chtěla jít hlavně sem, takže jo, minuli jsme to. A by the way, nad náma se spavnuli ještě orkové zase znova. Já se na to vykašlu. Jestli se tady spavne i zároveň nějaký ten démon zase jako předtím, tak už se na to vykašlu. Tak se zahrabeme. Ano. O, tady to je. Tady máme džouru, Maky, prosím tě. Aha, to jsme moc... Přesně, to jsme se moc daleko teď nedostali. Počkej, jde to někam? Ne, nejde. No, sakra. Vendo, co jsi to našel? Já jsem si myslel, že to právě bude nějaká džoura do neznáma. Ono prdlajs, no. Takže ne, jo. Takže si musíme, Maky, něco vykopat. Už je to jenom na nás. Aj, dobře, jdu kopat. Maky, máme tady Endermana, což je docela zajímavý. Ještě není ani noc nebo nic a prostě se tady spavnul zničujíc Enderman. A hlavně tak, přímo, na něj nekoukej. Přímo nad náma se spavnul jelen, jo? Můžeš mi sakra říct, co tady dělá jelen? Tamhle dál se je druhý jelen, jo?
velmi zajímavé, ne, že ne? A jinak já tady teda dávám dohromady uhlí, jo. Mám taky, prosím tě, dvoje uhlí, takže když tak můžu ti udělat 4 torčky, nebo... Skvělý, no, a ještě no. Za mnou nejdeš? No, teďko jdu. Sakra, já jsem chtěla ještě krumpáč, ale v pohodě. Já mám druhý krumpáč, jestli chceš. Jo, ne, ještě cajku, ještě mám. Já mám jenom kamenej, takže pak asi bude chtít, ale v cajku. Prosím tě, ty máš Aeronové a už si nestěžuj. Došla jsem na to píro. Já teďko slyším nějaký divný zvuky. A to, čím dál tím blíž, co takhle, kdyby jsi šla doprava, nebo někde, tady to prostě bude. Jinak tady přešla si Iron, prosím tě, jo? Fakt? No, za tebou. Já nemám krumpáč. Jenom já dva. Jo, mám to. Co máš? Ty vogomani, ještě dva bloky, dolů jsem šla a už jsme tady v nějaký kejvce. Tak dělám schody směrem dolů k ní. Dobře. Já teďko tady v rychlosti jsem sehnal teda nějaký dřevo, abych ještě teda mohl udělat nějaký další torčky, protože teďko teda ne, že nejde za mnou teda docela velká halda zombíku, jo, tak drž mi palce, aby za mnou nešli i dolů, jo. Tak se když tak zastav. Já se asi zastavím, no to bude nejjednodušší, takže hele, počkej, šup a šup. Nic za mnou neuvidíš. Takže, už jsem teďko tady u tebe, ty kráso, to je docela velká kejvka, takže já teďko udělám v rychlosti teda klacíky a hezky do tam teda hodím. Tak, prosím tě, torčka je tady. Vidíme aspoň, jo, jaj. Hele, Iron je tady. Je tady, počkej, co modrýho? Co to je, to lapis? To není lapis, nebo je to lapis? Čuš na to? To je tu věcičku, já to nevykopu. Ty vole, jsem lekla, co to je? Co to je za oko? What the fuck? Dobře, takže utočí tady na nás oživlé oko. Zap to. To je líla, červená. Jsi blbá. Tam je uhlí nad náma. Počkej, oko, pojď sem. To je demonické oko. Dělej, zap to. Co to, kolikrát do toho musíš hitnout? A? Co jsem to... Já jsem z něho dostal tu membránu, jak dostáváš z toho fantoma, který na tebe útočí, když nejsi z hůru. Jasný. No, jsi z hůru, pardon. No jasný, beru tady teda to uhlí. Ok, tak já udělám víc torček, jo, když mám teda ty klacíky. Jo, skvělý, úplně to tady osvět, kdyby náhodou nechci potkat další oko. Další oko, krvelhačné. Tady mám další uhlí, jo. Když tak, když budeme mít potom nějaký irony navíc, nebo vlastně já mám krafťák, já jsem dement, já tady nechám krafťák. A já udělám z těch klacíků si teda druhý krumpáč, jo. Dobrý vědět, že jsi dement. Ano, je taková ta normálka. A jdu ti pomoct teda v kopání nějakých těch různých věcí, protože aspoň můžu v něčem pomoct. Já jsem hlavně zvědavý, co je to modrý. Počkej, co to je? Je to fakt lapis? To je lapis, ježiš, tak to je trapný. Já jsem si fakt myslel, že to bude něco novýho, ono prdlajs, no. Já mám, jaký ty fakt jako ten iron nevidíš, nebo jako, jak to mám jako chápat? Já ti dělám ty bogo, ty pece. Jo, pece, okej, a já, že je nevidíš, no dobře. Nakopal jsem celkem docela dost ironu, tak doufám, že teda je to teda komplet všechno. A tady teda ještě to osvětlím zase znova, ale tam už nic není. Tady máme, koukám, další kopr. Musím vyznačit tady tu naší cestu. Jo, ten kopr berem taky, hele, nikdy nevíš, co z toho můžeme udělat. Tak, docela dost z něho vypadlo. Teď mám další iron, beru. A přijdeme, že tady tato lokace je celkem malá, že to tamhle, nebo ne, rozšiřuje se to? Oh, fakt, že jo? Oh, to je kam... No, tak to teda moc daleko fakt nešlo, no. Tady to fakt končí, jak si srandu. A tak aspoň se můžeme prokopat zase níž třeba. Jo, to je zase nejdu stranu. Buď rád, že jsme tady nenarazili na něco většího třeba. To je pravda na 200%. Teď si představ, kdyby jsme tady narazili na nějaký obří kombliny třeba zase. No ty bylo. Bogo, jste zbláznil, ne? A máme tady zase to oko. To fakt? Jo. Počkej, kde je to oko? Ježišmarja, co to je? Sakra za voko, proč po nás jde nějaký voko podělaný? Chcípni voko, dělej, umři, už je mrtvý. Mám 10 tý membrány, já teďko se přiznám, nevím k čemu tu membránu, potom můžem využít, možná, no. Tady teďko koukám na to, place bedroom lamp ceiling, to ne, taky nic, tak já nevím, ale možná k něčemu to potom využít budeme moc, no těžko říct. Tak jo, prosím tě, budeš kopat dál, nebo mám kopat já teďko, jakoby hloubš? Jo, budu kopat dál, já nevím, počkej, kudy nám počkej, to vede, odsud, jakoby, takže tohleto. No. Hezky kopej, Maki. Já mezi tím to tady hezky nechám zase vypálit. Mám 31 iron, jo? Máš gold?
trošku. Já i vypálím vlastně tu měď. Máš i měď? Jo, mám 7, to je málo. No to je, no, já ji tam dám, že jo. Šup. Máky z ničeho nic teďko řekla, že prej slyší lávu. Tak teď jsem reálně zhravý, jestli fakt na tu lávu teda mum teda jako narazíme. Jinak ten divný blok, jak jsi mi teďko říkala, že tady nějaký je divný, tak se to jmenuje tuf. Nevím, tuf. Co to sakra je, ale je to tuf. Já fakt doufám, že fakt nenarazíme na lávu. Že nás to tady nezavalí. Ne, živičko, pustě jinak furt vždycky dolů. Ne, jsme na bedrogu. To si jak srandu? WTF? Tak já nevím, tady někde musíme... Tady nikdo se mi slyšelo. Jo, tady ji slyším taky. Tady ji slyším. Tak počkej, schválně to zkusíme tady vykopat, jestli tam náhodou nebude světlo najednou z ničeho nic. A co když je nad náma? To mi neříkej, prosím. To mi neříkej, počkej. Prosím, ještě pár bloků nad tebou. Ne, nade mnou nic, hele. No tady jsme vlastně kousek od toho jsme slyšeli toho skeletona. Jako jo, no, někde to tady prostě bude, musíme tady najít někde nějakou děuru. Jo, zkoušel si kopat na sebe. Jo, zkoušel, a stejně nic. Maki, něco jsem tady našel. Ano, je to velmi důležité. No, je tam tady... i pavouk, takže ano. Nevím, jako co tam teda reálně najdu, ale... Lidi, my jsme teda byli tam úplně tam z toho pěkně naštvaný, takže jsme šli úplně totálně každý někam jinam. Ale já jsem našel tady nějakýho pavouka, nevím, jako co tam jako... Aha, okej. Dobře, já musím toho pavouka nejdřív zabít, abych se teda samozřejmě dostal, že pavoučku, pojď sem. Dobrý, pavouk je mrtvý, to je to nejdůležitější. No. Nemám věci na to, abych si udělal krumpáč. Aha. Dobře, to není moc dobrý, ale oh, on je tady dokonce i takový ten klasický Minecraftový dungeon. No. Oh, počkej, tak on to tady jde ještě někam hodně hloubš. No, ježiš, tak... Kam ses to prokopal? Tohle to bude hodně zajímavá jako lokace. Hele, hlavně my... se nestrať, prosím. No jo? Jasně, já jdu prostě po točkách. My půjdeme, prosím tě, sem hlavně. Jo, vidíš tady toto, kam jdeš? Aha. Žižma, ti říkám, že dej toto, ne? Čož na to? Já bych řekl, že teda ty, ten spavner asi zničíme, ne? Ne, pak máš aspoň to, můžeš hlavně to osvít a můžeme mít to, dostala z toho věci. Dobře, uhlí. Je CDčko i sedlo, tak to beru určitě. Ne CDčko, jen to ne. Tak pojď, šup. Zdržuješ? Tak, jdeme dál. Tady můžeme jít s kydou a uvidíš sama, jaká je to propadlina. Jo, je to docela jako velká propadlina, takže dávej si fakt pomalu. Jako pozor. Ty kráso, pomalu jo. Sem. A já jen doufám, že to někam vede, jo. Možná to fakt někam vede, ty jo. Hele, ještě dokonce i... Pak skeletona, co je sakra tohle? Jo, mám tam i creepera. Dobře, tak já jsem teda úplně totálně někde asi jinde, já vůbec třeba totálně nevím, jako kde se teďko nacházíme. A mám tady úplně totálně brutální tmu. Tady to je, ale rovně, vrát se zpátky. No já se toho portnu, to bude nejjednodušší. Zaprvé, já vůbec totálně jako neviděl jsem, takže já musím jít za tebou. A tady máš dokonce i vodu, okej. Okay. Zajímavě to tady vypadá, to taková jako, taková lokace, nelokace mi teda jako přijde, jo. Tak, creeper mrtvej, jdem pokračovat dál, tady je ta láva. Kterou jsme asi předtím možná viděli, nebo viděli, slyšeli spíš, no. Je to možný. Tamhle, ne, to nejsou diamanty, to je celkem škoda. A wow, jako fakt velká lokace. Je tady iron, já nemůžu ale to kopat. Já mám krumpáč. Mám ho vzít? Jo, vezme ho. Takže, beru všechno, ty zabíjej všechno. Jako, nic moc. Ale jsou tady strašně divně udělané nějaký katakomby, jakoby tady, jo, třeba. Jo, jako jo, ne, že ne, tohoto mě přijde, že je právě tím novým updatem, jak v podstatě dali do toho Minecraftu, že se teďko nově generujou právě ty jeskyně a podobně, což teda se přiznám, mně se teda možná líbilo to, jak to vypadalo předtím. Takhle, mě mám aký, jo. Mám, ale jo. Já chci mít světlo. Dobře, to bys si stejně měla, ale, hele, dej tam tu vodu, šup. No, dobře. Bude nejjednodušší, co může být. Tak, světílko z té vahy máš, vidíš to sama. Kam nás zavede, prosím tě, tady tato lokace? Někam... Za knýprem. Diamanty! Kecáš! Máme diamanty! A koho budou? Moje. Moje, já nemám... Já mám krumpáč. Já nemám. Paráda.
Mám ale jenom jeden diamant, bohužel. Víc jich tam nebylo. Takže pěkně na prd, ale hlavně, co chci říct, já už jeden diamant mám doma, takže teď máme každý z nás diamant. No ale úplně k houbám na mě. Pokud se nechceš dělat tu diamantovou shovel, tak tě k houbám. No máme dva diamanty, takže si uděláme mečík. Jo, no ale jenom jeden. No, já si ho udělám. Tady asi nic není, co? Vypadá to na to. Ještě jak to jsou divný. Co to je? Já taky nevím, vůbec se tu nevyznám. Nevím, budu muset najít nějakou fakt jako dobrou. Dobrou kopku? Tady je ještě lapis. Okej, mám ho brát? Počkej, ty mi přijde jako kdybychom někam potom mohli. Možná taky ne, já nevím. Chceš ten lapis? Já chci lapis. A k čemu je lapis? Jenom na enchantování, ne? No jasný. Hele, tady můžeme jít dolů. Je tam něco? Jaká možnost? Počkej, ne, je tady furt láva směrem, jo? Ale sem nechoď, tady je jenom láva. Portneš mě? No jo, dobře, co mám s tebou udělat? Jakože přiznám se, čekal jsem dobrodružství. Něco lepší, jo. Čekal jsem, láva, ježiš. Čekal jsem, že naše dobrodružství hezky do nějakých katakomb dolů bude daleko více zajímavější. No co už teda, jako co se dá jako reálně dělat. Myslím si, že asi už s tím nic neuděláme, že jo. Tady do toho fláknu, tak ne. Já jsem myslel, že to spadne. No ale, co už no, nic s tím jako reálně neuděláme, dnešní díl je takovej chabej hrozně, jakože jsme posledně no. Nic novýho neobjevili, máš tady zlato, prosím tě, jo? Takže, no já nemám ten, ne. Tak to máš říct, že tady zlato. Já, zlato! Takže jediný, co jsme dneska objevili, tak maximálně byly teda ty oči, jo? Boko. No, pardon, jedno a pak byl i druhý oko, tak takhle no. Hele, doufám, že lidi, příští díl bude daleko víc zábavnější, my se teda pomalu nějak dostaneme samozřejmě nahoru, tady vezmu ještě iron. Jako, tohle bylo trapný. Jako, hrozně trapný. Ale tak, pokud se vám video líbilo, určitě lidi hoďte like a budeme pokračovat zase až příště. Tak zatím, čus. Čus.